Nastává honička, nebo už končí asi. Co, Fedorku? No, Fedíček chlemstá. No to víš, jo, jen se napítý. Šmudlánku. Zase Lexinky všechno vychlastáš, viď? Ty tygře jeden. No. Tady nám ještě kvete ta růžička letošní. Masakra. Ty jo, půl kyble si vypil ty, bopičáku. No jo, Macík. Šlinta. No jo, to se ti to nelíbí, já vím. O, poblej se. Kde, Lexinka, šmudlíku? Co čucháš? Féďouš, Féďouš, Féďouš. Macík. Feďánek. Co tam máš, co? Co, chlape? Jdu se podívat, kde je Lexuška. Lexinka si tady leží. Že nebudeme honit, opice? Co moje? O, ta živá holka. A chviličku půjdeme domů. No, domů půjdeme. Lexinky moje hodný. To víš? Co ty? By se to taky nelíbí, věď, já už vás nechám. To víš, ty moje holčička. Lexánku. Lexánku, smudlánku. Haló, opice. Kočička, kočička. Pozor. Lex, kočička. Kde je kočička? Kočička. Mňau. Kočička. Lexiku. Smudla.